Tak. Nahrávání se nám spustilo. Takže na začátek bych se vám ještě představila já, ať krátce bych vám představila taky naší společnost, abyste vlastně věděli, s kým máte tu čest. Takže mé jméno je Eva Stejskalová a v naší společnosti mám na starosti, jsem vlastně členkou obchodního týmu, mám na starosti vlastně celou tu naší platformu, péči o klienty, takže pokud byste se třeba do budoucna stali našimi klienty, tak vlastně se o vás budu taky i starat. Když budete něco potřebovat, tak se na mě můžete obracet, jak třeba co nastavit, jak co použít. Při té implementaci jsem vám vždycky nápomocná. Případně jsem schopná zorganizovat pro vaše třeba zaměstnance pro začátek, aby se s tím naučili pracovat, tak i nějaká školení. Takže to jsem já. Naše společnost SMA je společnost, která je na trhu už asi 20 let a od začátku se zabýváme v podstatě poskytováním back-officeových služeb administrativní povahy. To znamená takový ty činnosti, co každá firma musí dělat, ale nikdo je moc nemá rád. Takže typu účetnictví, personální agendy, nastavování vnitřních procesů, předpisů, kontrolní mechanismy a podobné záležitosti. Takže to je vlastně jako naše parketa, kterou my vlastně celých 20 let poskytujeme našim klientům. A protože nám právě na trhu chybělo řešení trošku digitální formou, tak jsme v podstatě zahájili my vývoj našeho softwaru v té době. Tudíž už se dneska zabýváme i tím, že vlastně právě poskytujeme na trh vlastně nějaké takovéhle řešení pro menší a střední firmy, pro ty, co s tou digitalizací už chtějí začít, ale nechtějí třeba jít úplně do nějakých velkých robustních systémů, protože nastavení a zahájení takové digitalizace je vlastně pro všechny firmy občas docela takový náročný mechanismus a lidi se toho bojí se toho jak manažeři, tak potom jejich zaměstnanci a ta cesta není úplně jednoduchá, nicméně ta doba k tomu vede a stejně nás do budoucna nic jiného nečeká. Takže v podstatě to je takové představení jakoby o nás. My jsme v podstatě teď aktuálně v procesu ještě spojení s reklamní a komunikační agenturou, protože právě při přechodu na digitalizaci jsme zjistili, že u většině společností dochází právě k problémům s tou komunikací, jak to komunikovat na svoje zaměstnance, jak to přesně probíhá, takže v podstatě i to nám, myslím, bude pomáhat pro tom, aby jsme v podstatě byli schopní i těm svým našim klientům pomáhat s přechodem k digitalizaci. Takže v podstatě to je tak asi trošku od nás, abyste o nás věděli, co a jak. A teď vám ještě jakoby řeknu něco, v podstatě proč my jsme tenkrát ten produkt vlastně začali vyvíjet. Naším cílem bylo, že jsme chtěli tu administrativní zátěž zminimalizovat. Chtěli jsme, aby naši zaměstnanci i my jsme mohli pracovat odkudkoliv, aby jsme nebyli vázaní v tím, že musíme sedět každý den v kanceláři na určitém místě se svými všemi kolegy, aby jsme se museli jakoby potkávat, aby jsme všichni mohli být flexibilní, ale aby jsme zároveň pro svou práci měli kdykoliv vlastně všechny věci k dispozici, všechny dokumenty, všechny záležitosti, aby manažeři měli přehled o tom, co potřebují nad celou společností a aby jednotliví manažeři například třeba projektů si mohli právě prohlídnout jenom té své zakázky a projekty, na kterých právě pracují. Zároveň, aby měli třeba k dispozici i vlastně všechny doklady a dokumenty účetní, které vlastně zpracovávají, které by měli po formální stránce zkontrolovat, aby věděli, že co všechno vlastně jakoby k té jejich zakázce bylo vyfakturováno, co si objednali a měli to kdykoliv k dispozici a nemuseli už se třeba následně vlastně obracet na ty účetní svoje společnosti nebo účetní zaměstnance v účetních oddělení, aby mohli právě vlastně se kdykoliv sami oni podívat zpětně. Zároveň, aby také nesli zodpovědnost za to, že ten dokument, který pouští do oběhu, je správně, je prostě v podstatě dorazilo zboží, které si všechno objednal a tak podobně. Takže v podstatě to, co bylo tehdy na trhu před těmi 15 lety, když jsme s tím letím začínali, tak byly samý robustní řešení, veliký, a typu SAP a podobně, což i pro nás tehdy bylo jako finančně náročné a zbytečně jako složité, takže vlastně tím došlo k tomu, že jsme začali vyvíjet vlastně svůj nástroj. Tak, teď bych se vás ráda zeptala, jakým způsobem předáváte svoje dokumenty. Tak zkusím vám nasdílet první takovou moji anketku.
Chviličku. No, anketka se mě moje ztratila. Tak když tak budeme pokračovat jakoby dál a pak se k ní vrátíme. A ještě to zkouším, ale nevím, proč se mě anketka nedaří spustit k vám. To nevadí, tak se budu takhle ptát rovnou přímo. Já jsem se zeptala vlastně, jakým způsobem, pokud jste účetní společnost, dostáváte od svých klientů podklady pro účetnictví. Jestli si je vlastně, jestli si je vyzvedáváte u klienta osobně, nebo vám je vozí, nebo jestli řešíte to e-mailovou cestou, nebo jestli máte přístup právě k jejich nějakému softwaru, přes který to posílá. Tak jestli byste mě třeba napsali. Už tady máme jednu reakci, že řešíte poštou. Ano, tady přes Google vidím. No a my jsme v podstatě přešli na způsob, když vám budu povídat já, kdy u nás jsme to vlastně chtěli, aby prvním místem, kam vlastně přijdou všechny doklady, byly ve společnosti vlastně jedno centrální místo, kde se zdigitalizují, ať už přijdou do mailu nebo v nějaké jiné podobě. Zařadí se přímo k zakázkám těm jednotlivým manažerům, které to mají na starosti. Vlastně zároveň osoby, které jsou za to zodpovědné, tak ty doklady i schválí. A do účetního softwaru si ty účetní vlastně osoby, které zpracovávají účetnictví, tyto doklady už vyzvedávají, které už jsou schválené. Takže vlastně nemusí nést zodpovědnost za to, že jestli právě už proběhla taková ta kontrola. To znamená, že ty manažeři, kteří vám to předávají, těch jednotlivých zakázek, jsou sami už zodpovědní za ty doklady. Měli byste tu první kontrolu mít vlastně hotovou, pokud jste účetní, anebo zase nejvyšší manažeři už jakoby předávají trošku tu zodpovědnost taky na ty své spodní odpovědné osoby a pokud chtějí, mohou mít přehled o tom, jak to funguje. Ano, tady vám vidím odpovědi, že přesně to máte i tak, že od různých klientů to chodí různě, tudíž i zde vlastně je možnost jako zvážit, pokud byste nechtěli vlastně přejít na nějaký takovýhle způsob. V podstatě to naše řešení si může pořídit jak sám klient a do něho ukládat ty své doklady a digitalizovat je, mít je kdykoliv v dispozici a vlastně předávat účetní společnosti přes tento systém, tím, že potom ta účetní má přístup do určité části zakázkového systému, to vám hned za chvilku ukážu a už vám to nasdílím. A zároveň pokud jste účetní společnost, tak stačí si pořídit vlastně pro každého z těch klientů vlastně jako jeho svůj takový malý zakázkový systém a vlastně oni vám tam ty doklady můžou nahrávat a digitalizovat, takže vlastně jedna osoba u toho klienta, která by to zdigitalizovala, by vlastně bylo dobrý to třeba jakoby naučit. S tím ty klienti si potom, co máme zkušenosti, vlastně i sami jsou s tím spokojení, protože vlastně mají i oni ty dokumenty kdykoliv k dispozici, mají přehled o tom, kde to je a vlastně ta pracovní síla, která se o to stará, může být klidně i nějaká recepční nebo něco podobného. Takže já bych teda, jestli souhlasíte, tak bych vám teď ukázala to naše prostředí, v kterém to zpracováváme. Takže věřím teď, že všichni vidíte. V podstatě tohle je naše prostředí, naší platformy, kterém vlastně zpracováváme celou tuto agendu.
toto prostředí vlastně dostanou k dispozici osoby, které vlastně dostanou do toho uživatelský přístup. Nelekejte se tolika těch rámečků, ale vlastně, jak to vidíte, tak jsou barevně odlišený. Jedná se o ty jednotlivé vlastně barvy, řeší právě jednotlivé agendy. Takže když to vezmeme, tak zeleně je právě ten zakázkový systém, který umí řešit oběh účetních dokladů. Oranžově vlastně je takový celý administrační modul, který nad tím vším stojí, to znamená, potřebujete jednoho člověka, který bude vlastně tam ty uživatele, který do toho systému pustí, vlastně jenom zadávat a říkat jim, kam kdo smí, protože systém je stavěn na to, že můžete velmi oddělit přístupy jednotlivých uživatelů, můžete přesně říkat, kdo kam může, kdo co vidí, takže se může klidně stát, že jeden zaměstnanec vidí třeba jenom jeden z těch modulů, nebo zase třeba jenom prostě pro svou práci, kterou vykonává. Takže celý to řídí modul administrace, který vlastně nastavuje uživatele a jejich práva a role. Máme samozřejmě k dispozici, jak jsem o tom mluvila, agendu na vnitřní předpisy, což je v podstatě taková věc, která řeší, aby se k vašim zaměstnancům nebo i klientům dostaly informace už cíleně k těm, kteří zpracovávají ty jednotlivé agendy, aby do toho mohli, aby viděli dokumenty, aby měli informaci, že jste jim nějaký nový dokument zveřejnili. Mluvím teď o třeba předpisech, manuálech, o nějakých normách, směrnicích, vzorech dokumentů a podobné věci, které vlastně každý ve firmě vlastně má k dispozici a v podstatě potřebujete, abyste věděli, kterým zaměstnancům jste co kdy nasdíleli, abyste věděli, kdy s tím byli seznámeni, tak na to slouží vlastně taková nástěnka vnitřní předpisy redakce, je ten redakční modul, který to vlastně celý vysílá těm zaměstnancům a ty zaměstnanci nebo uživatelé systému už to vidí v části vnitřní předpisy, chodí jim vždycky notifikace, takže tam všechno uvidí. Takže to je ten žlutý, zelený modul, tento světle zelený umí řešit digitální archiv, to znamená, pokud v nějaké agendě samozřejmě má logicky být digitální archiv, tak tam takový digitální je, archiv už k dispozici a nemusíte to řešit zvlášť, ale pokud ve firmě máte ještě nějakou agendu, kterou byste rádi měli taky v digitální podobě, tak si můžete pořídit digitální archiv a ty digitální archivy si sami sestavujete, sami říkáte, kdo k nim bude mít přístup a ty dokumenty jsou kdekoliv k dispozici. Naše prostředí je v podstatě postavený intuitivně, je to responsivní prostředí na webových platformách, takže kdekoliv máte přístup k internetu, můžete se tam vlastně přihlásit, ať jste kdekoliv, odkudkoliv, ať jste na tabletu, na telefonu, případně na počítači a vlastně jakmile máte vlastně toto k dispozici, tak v podstatě se můžete na všechny dokumenty a všechno zpracovávat, schvalovat, komunikovat se svými kolegy prostřednictvím této platformy. Nepotřebujete žádné zatěžování e-mailů, systém vás informuje o všem prostřednictvím takzvaných notifikací. To jsou vlastně tady v každém modulu, který byste případně mohli používat. Jsou takováhle čísílka v červeném vždycky rámečku tady vpravo nahoře a ten vlastně říká, kolik tam máte nevyřízených třeba záležitostí. Jak to vypadá, že jenom na to kliknete, můžete se prokliknout přímo. Tady vám to sumarizuje, tyto notifikace, ještě systém takhle jako přehledně a samozřejmě ideální stav je, že nikdo prostě nepotřebuje nic nikde vidět a měl by tam mít čísílka prázdné, že všechno má vyřízeno. Takže nemusíte na nic myslet, systém myslí v tuto chvíli za vás a přitom vám nezatěžuje e-maily. Někdo má rád používání těch e-mailů, tak pro takovéhle osoby doporučuji si ve svém profilu zapnout v preferencích, že chcete jednou za den poslat notifikaci od systému, že kolik tam máte nevyřízených věcí, tím vám vlastně jako ten jeden mail denně připomene, abyste se případně do platformy přihlásili a všechny své záležitosti si vyřídili, takže i tohle je možný. Platforma s váma komunikuje multifunkčně ve vícero jazycích, kdy si každý uživatel může sám nastavit jazyk, v kterém bude komunikovat. Takže to je v podstatě tak, že vlastně administrátor váš, kdo dělá ty uživatelé, může nastavit preferované jazyky používací u vás ve firmě a potom ty jazyky se tady vlastně nabízí těm zaměstnancům, uživatelům, aby si to sami nastavili. Takže to je ještě, co se týká těch informací a notifikacích systému. Jinak, když jsme se bavili o těch ještě jednotlivých, to už to vemu v rychlosti a pak se vrhneme hned na zakázkový systém. Takže evidence majetku není účetní evidencí majetku, ale je to spíš taková fyzická evidence majetku, že je to modul, který vám pomůže
vlastně nastavit si vlastně majetek, který máte ve společnosti, až do úrovně toho, komu jste ten majetek přidělili, kdo ho má na starosti, jak vlastně, kde ho najdete, umí řešit i fyzické kontroly, že třeba najmete nějaké brigádníky, oni jednou za rok nebo dvakrát za rok podle vaší frekvence oběhnou třeba ty vaše budovy, váš majetek a zkontrolují, v jakým je stavu. Jakmile nějaký majetek přidělíte zaměstnanci nebo uživateli, který ho má na starosti, tak jemu se objevuje tento majetek tady v jeho vlastně vybavení a on s vámi může vlastně chatovat o tom, jak vlastně ten majetek, jakmile mu něco přidělíte, přijde mu notifikace, že něco nového má a vlastně on v podstatě tady může komunikovat s tím správcem majetku, co a jak. Takže kdyby třeba náhodou jste omylem přidělili něco někomu, co nemá mít na starost, tak on se tady může takhle ozvat zpátky vám. Je to samozřejmě dobrá pomůcka, když potom zaměstnanci odcházejí ze společnosti, protože máte jednoduše možnost zkouknout, jestli všechno předali a vlastně i on si sám může ten zaměstnanec vyčistit vlastně všechno to, co připravit si to k předání, takže má to kdykoliv k dispozici. Takže to je vlastně modul evidence majetku, tak jak je řešen. Pak ještě existuje modul správa úkolů, který taky, dalo by se říct, neoddělitelně může patřit k zakázkovému systému, protože každá zakázka, aby se zrealizovala, tak to znamená, že musíte udělat nějaké kroky, má to nějaký proces, můžete rozdělit svým vašim kolegům, kdo co má v té zakázce na starosti, zadat mu úkoly a v podstatě k tomu, abyste to mohli provázat s tím zakázkovým systémem, právě potřebujete ten modul správy úkolů. Modul správa úkolů se dají řešit i opakované úkoly, takže vlastně každou činnost, kterou ve společnosti vykonáváte více než jakoby jednou, prostě xkrát pořád opakovaně v nějaké frekvenci doporučujeme vytvořit katalog úkolů s opakovanými úkoly a pak se nemusíte zase na nic myslet, protože ty úkoly sami padají těm zaměstnancům. Kdo to má na starosti, vlastně rovnou se vždycky vygenerují v ten správný den se správným limitem a hlásí se, aby se splnili. Manažer pak jednoduše jenom kontroluje, zda je všechno splněný a má zase přehled. A pokud jsou ty úkoly právě navázané na zakázky, to se pak když tak ukážem, tak vlastně máte to přehled i z té zakázky, jak ta zakázka se zrovna plní, jestli je všechno v čase spojeno. Fialové moduly jsou moduly, které jsou spojené s personální agendou, takže pokud by vás zajímalo, na to budeme chystat extra webinář na konci srpna, kde budeme se věnovat té personální agendě, takže to jenom byste věděli, že vlastně umíme řešit kompletní personalistiku i zpracování podkladů pro mzdy až do úrovně toho, že je to připraveno do exportu do mzdových softwarů. Takže včetně nástup, výstup zaměstnanců, generování smluv, dokumentů, zviditelnění dokumentů přímo až k zaměstnancům, takže v digitální podobě, že jim nic nemusíte posílat, že vlastně jsou informovaní prostřednictvím toho, mají svoje dokumenty kdykoliv k dispozici, předávání mzdových pásek a všech těchto věcí, hlídání termínů, školení, vzdělávání těch zaměstnanců a v podstatě právě potom docházku a potom podklady právě vlastně pro přípravu mezd. I s tím, že můžete vlastně řešit jednotlivých manažerů až to, že můžete každému určovat, kolik kdo dostane třeba na pohyblivých složkách, pokud toto řešíte. To řeší právě modul efektivita, proto jsou ty moduly 3. Jeden řeší zaměstnance, jeden řeší externí spolupracovníky, pokud ve firmě máte, využíváte. A vlastně tento modul je určen manažerům, který vlastně stanovují každý měsíc výši mzdy a odměn svých podřízených. To všechno se vlastně pak sdruží v jeden podklad pro personálního pracovníka, který to zkontroluje a pokud máte mzdový software, na který jsme napojení, tak se vlastně všechny ty dokumenty exportují sami rovnou do mzdových softwarů. Aktuálně jsme napojení s účetním softwarem na Stromware, na Pohodu a ve mzdové části je to od Stromwareu Pamika. Takže to jen jako byste měli přehled, o čem to je. Tak a to asi bychom měli všechny ty moduly, co to v podstatě jakoby umí. A zároveň ještě vám řeknu, tady tohle levé menu je vlastně menu uživatelů, které jsou v systému přihlášený. Už jsme zmínili, že tam může si každý nastavovat svůj profil jenom v té části, co může. Tady vidí zaměstnanec nebo spolupracovník svoje dokumenty. Má je kdykoliv k dispozici, tak jenom vám to takhle v rychlosti ukážu. Když by se chtěl podívat na svůj mzdový výměr, tak vlastně ho tady vidí.
a vlastně může si to prohlídnout. Nemusí volat nikam do personálního, ani do mzdového, ani nic, má všechno zaměstnané k dispozici. Tady najde ty výplatní pásky a všechno. Může si tam ukládat i jeho vlastní dokumenty, do kterých mu nikdo nevidí. Zároveň tady má vlastně dvě záložky, které řeší právě úkoly, kam mu padají jeho úkoly, které má zpracovávat, nebo si je může zobrazovat ve formě jeho kalendáře, kde už jsou sdružený úkoly z různých těch systémů v tom jakoby na těch našich modulech, kde je zase máte podle barvy modulů ty úkoly nebo ty různé informace vlastně takhle zvýrazněny. Zde má ten člověk přiřazené vybavení, zde vidí předpisy a dokumenty, podle kterých se má řídit. Tady může vidět kontakty na svoje kolegy, když na to klikne, může rovnou jim volat, nebo jim může psát e-maily rovnou. Může si nastavit notifikace v systému, které nechce, aby dostával, že ho třeba moc obtěžují, tak si tady správu notifikací může provádět sám. Ty, co jsou světle šedé, tak ty jsou samozřejmě systémové, ty si úplně vypnout nemůže, ale tyto si může každý ovládat. Přes systém může zároveň každý uživatel komunikovat s personálním oddělením, a vžádat si o přístupy nebo prostě cokoliv od personálního potřebuje, podává tudy žádost a zároveň samozřejmě v systému je nastaveno, že když někam nějakou žádost napíšete, tak tomu člověku přijde notifikace o tom, že mu něco píšete, něco po něm v podstatě chcete. Vždycky u každé žádosti je k dispozici takzvaný chatovací okýnko na možnost přikládání dokumentů a vždycky v systému u vás je vždycky možno vidět, komu jste co psal a v jakém je to stavu, jestli vám ten člověk reagoval nebo ne. On vás samozřejmě při reakci informuje taky notifikace, ale vlastně stejně tak, kam má ta žádost patřit, tak tomu člověku se samozřejmě v jeho agendě zobrazují ty notifikace potom případně od všech. Pokud je člověk zaměstnanec, tak v této části si žádá právě o nepřítomnosti, takže konec žádných papírků, že se žádá o dovolenou a podobné věci. Vlastně schvaluje se přes každá žádost přes takzvanou takovouhle, si dáte žádost o nepřítomnost, dáte nová nepřítomnost, vyberete svůj kontrakt, řeknete, jestli je to dovolená, nebo jdete k doktorovi, nebo co máte, nebo chcete zůstat na home officeu, můžete zdůvodnit svýmu jakoby nadřízenému a je to vlastně připraveno potom poslat ke schválení zase svému šéfovi. Tady vyberu, že je to třeba dnešek, abych vám to jakoby ukázala jen tak v rychlosti. Jsem tam 9 hodin, pošlu ke schválení a v tuhle chvíli můj šéf vidí, že má schvalovat. Takhle to vidí ten šéf, jo? Protože já jsem teď přihlášená jako Arnoš Novák, takže rovnou si to můžu i schválit. V tu chvíli se propisuje automaticky ta schválená dovolená do přehledu docházky. Takže to je vlastně nepřítomnost. Pokud byste měli nějakého klienta nebo byste sami potřebovali řešit plány směn, měli byste směnný provoz, tak je zde připravená i možnost řešit přes plán směn. Tady má zaměstnanec k dispozici vlastně zpětně kolik let svoji finální docházku, tak jak vypadala, kolik dní chyběl nebo byl, jak chodil do práce. Systém umí řešit i automatické generování docházky, nemusíte se tím tedy zabývat. Pokud používáte něco jako čipování, tak tady byste viděl přehled toho, kdy ty zaměstnanci jsou skutečně v budově, se tomu říká jako přítomnost v budově, a to vlastně skutečnost té docházky. Manažeři mají přehled o vlastně svých zaměstnancích a jejich dovolených. Tady je prostřednictvím takového přehledu, kdyby měl někdo naplánovanou dovolenou, tak tady nebo nějaké home office, tak tady máte jakoby přehled v týmu. Systém vám umožňuje svým zaměstnancům nebo uživatelům vaší platformy sdělovat novinky pro všechny, které jsou sdíleny, to je tato část. Takže někdo je nějaký redaktor a ten tady přes tuto tlačítko jako generuje informace, pro který chcete sdělit někomu třeba, co je zrovna k obědu nebo něco takového, co se děje ve firmě. V této části vás informujeme my naopak o tom, co se děje nového v platformě, jaké nové funkcionality vyvíjíme. Takže to je úplně ve stručnosti, jako jak platforma funguje. A když tak se můžeme vrhnout na samotný zakázkový systém, pokud nemáte nějaké dotazy někdo. Se mrknu, se někdy rozpovídám, tak mě klidně vždycky zastavte. Tak. Podívám se, jestli jsem vám něco nezapomněla říct.
Možná bych vám uvedla nějaké příklady z praxe, co nám to, abyste si to lépe představili, co třeba nám při našem fungování nám to pomohlo, jak to vlastně funguje, jak to probíhá celé. Tak třeba v účetním oddělení jsme zpracovávali dříve 9 firem a potřebovali jsme k tomu na to zpracování 6 účetních. A doklady jsme samozřejmě zpracovávali ručně, to znamená, že běhaly papírové faktury, na nich musely být košilky, ty košilky byly, jestli to znáte, takový ten papírek, že každá zodpovědná osoba musela k tomu schválit, co prostě, že to bylo správně, postupně se tady obíhaly právě ty faktury s těma košilkama po budově. A teď samozřejmě, co to znamená, občas se vám něco ztratili, pak se věci posílaly pozdě, nebo prostě furt se něco hledalo. Samozřejmě ruční přepisování nám přinášelo poměrně velkou chybovost a vlastně všechno trvalo hodně dlouho. Potom, co jsme toto zavedli, tak jsme dál zpracovávali 9 firem, ale už jsme na to potřebovali 1,5 účetní. Takže tam si myslím, že ten přínos je poměrně docela velký a jsme velmi rádi, že jsme už dávno na takovouhle věc přešli, tak to jenom, co by vám to mohlo případně přinést. Velmi jsme zpřesnili evidenci dokladů, velmi jsme se zrychlili, velmi jsme umožnili manažerům, vlastně vysokým manažerům i manažerům těch jednotlivých projektů mít přehled na tom, v jakém stavu jejich zakázka právě jakoby je. A vlastně kdykoliv měli právě ty doklady k dispozici, takže vlastně a ještě jsme měli přístup těch dokumentů jenom těch, který mají vidět, které dokumenty. Jo, aniž bychom museli dávat třeba přístup do účetních softwarů vlastně i manažerům nebo komukoliv, protože oni ty svoje dokumenty vidí tam. Co se týká personalistiky, tak pár čísel. Vlastně jsme měli jednoho personalistiku a jednu mzdovou účetní. Dokumenty jsme měli jenom ve skříni, v papírové podobě. Personalista byl nucen pracovat jenom v kanceláři, kvůli tomu, aby se dostal právě a měl vždycky k dispozici svoji dokumentaci. Pořád jsme vytvářeli smlouvy a všechny dokumenty k nástupům a museli jsme je tisknout, takže vlastně vysoká náročnost je na papíry, a obíhat s těma dokumentama k těm zaměstnancům na podpisy. Znáte všichni určitě ruční zúčtování, vždycky jednou za rok růžová prohlášení, každý neví, jak to má vyplnit. Tohle jsme všechno vlastně nahradili už dneska elektronickou cestu. A vlastně pro personalisty vzniklo 90% času vlastně ještě navíc k tomu, že mohla zpracovávat opravdu to HR, tu věc, že se mohla věnovat zaměstnancům a nemusela toto řešit. Takže po tom zavedení jsme vlastně snížili se na půl personalisty, takže vlastně jsme měli personalistku, která pracuje na půl úvazek a vlastně jenom vlastně mzdový účetní zabíráme 1/4 času toho, co dřív, když zpracovávám mzdy. Jo, že teď je všechno prostě máme v náhledové podobě k dispozici jak personalista, tak zaměstnanci, tak vlastně ty nadřízení, jenom to, co potřebují. Personalista může vlastně pracovat pro nás dneska odkudkoliv, to jsme si taky v praxi vyzkoušeli, máme i klienty, kteří vlastně fungují třeba úplně na druhé straně republiky, než jsme my a všechno je tam v pořádku, přestože personalista sedí klidně v Praze, když je potřeba, nebo někde jinde. Generujeme dokumenty k těm zaměstnaneckým dokumentům rovnou z těch šablon, který systém má nastavený, takže vlastně příprava personální dokumentů při nástupu zaměstnance vám trvá prostě, nevím, 10-15 minut, máte všechno hotový a hned je to u zaměstnance. Tím, že jsme právě zavedli ty žádosti, co jsem vám ukazovala na tu personální, tak tím jsme taky ušetřili personalistům i zaměstnancům čas, protože nemusí běhat k personalistům, že něco potřebují vyrušovat personalistu nebo mzdovou účetní od své práce, když zrovna něco dělá důležitého, aby se pak tomu složitě musela vracet a vlastně tím si každý řeší vlastně tu svoji záležitost tehdy, když je správně na to čas. Velmi jsme uspořili náklady nejenom na ty zaměstnance, ale hlavně na tisk, takže i šetříme přírodu. A co je velký důraz je, že jsme velmi zabezpečili vlastně zpracování osobních údajů a dat, který nikde neběhají nikde žádné papíry a vlastně do toho personálního modulu pouštíte jenom třeba personalistku. Takže to je tak jako z pár čísel, abyste věděli vlastně, jak to funguje. Ještě vám ukážu, že vlastně že se nemusíte toho systému bát, protože tak, jak je každý modul sestaven a některé funkcionality jsou vždycky v těch modulech stejné, aby se vám s tím dobře pracovalo, tak vždycky na konci každého nějakého menu, které tady je vždycky manuál,
který je vám kdykoliv k dispozici a hned vám vysvětlí, co se v té jednotlivé záložce vlastně může dít. Vysvětluje to vždycky ve struktuře manuál na konci a každé jednotlivé záložky jsou vlastně popsány, vy si na to kliknete a můžete se přečíst, k čemu ta věc slouží, takže se dobře v systému orientujete. Když vezmeme náš zakázkový systém, tak i ten má na konci manuál a provází vás právě, jak s tím můžete pracovat. Takže v podstatě takhle jsme si řekli, ty moduly navzájem jsou propojený v těch částech, kde je to potřeba, ale vy si klidně můžete vzít, pokud by vás třeba ze začátku zajímalo, i to doporučujeme, třeba začít jenom s jednou agendou a postupně navyšovat, tak vždycky v ten moment, když třeba, jak jsme si říkali, zakázkový systém můžete mít samo o sobě, funguje, nebude vám fungovat právě s úkoly, pokud si nevemete ještě třeba tu správu úkolů, ale i tak funguje prostě všechno ostatní oběh účetních dokladů i bez toho. Pokud si pořídíte právě třeba evidenci majetku, tak můžete jenom sledovat majetek. Dokonce máme klienta, který si vzal jenom správu úkolů a řeší v něm třeba správu vlastně, protože má hodně asi 18 budov a řeší v tom vlastně tu údržbu těch budov, aby se nezapomněla pravidelně dělat nějaká údržba, takže si veme třeba jenom správu úkolů. Personalistika je právě propojená jak jakoby třeba s úkoly, tak s těmi evidencí majetku, tak umí být propojená i s jinými věcmi. Zakázkový systém je ještě napojen nejenom na jako správu úkolů, kvůli úkolům, ale i taky pro výkaz práce. Pokud by vás zajímalo a měli by zaměstnanci u vás evidovat výkaz práce, to znamená, kolik času strávějí na jednotlivých zakázkách, abyste měli tu efektivitu té činnosti té zakázky vlastně opravdu přesně, tak vlastně to vám umožní v podstatě, pokud dobře rozdělíte úkoly i s časovými limity, tak se vlastně ty výkazy práce generují ty zaměstnancům sami rovnou z toho, když prohlásí úkol za hotový. Takže to jsou takový ty místa, kde vám třeba vysvětluju, jak jsou ty systémy i v některých chvílích provázaný. Měla bych pro vás jednu otázečku. Jakým způsobem zadáváte účetní doklady do účetního softwaru? Jestli je evidujete ručně, doklad po dokladu, a máte právě ještě povinnost kontrolovat ty košilky, zda tam je správný schválení a všechno, nebo jestli je prostě vemete tak, jak jste je od klientů dostali a prostě ručně je zpracujete a nekontrolujete, jestli jsou schválený a jsou někde zkontrolovaný, nebo jestli dostáváte právě ty PDFka a vlastně vy je z toho přeťukáváte, a nebo jestli máte už automatický export do nějakého softwaru účetního. Mi někdo odpovíte? Tady někdo píše, že to děláte ručně bez kontroly a digitalizujete přes exporty. Ještě tady vidím jeden dotaz, nějak exportovat složku zaměstnance, veškeré dokumenty k němu. Ano, jde. V podstatě ten zaměstnanec, pokud máte ty dokumenty někde v PDFku, jestli myslíte to, jak je dostanete potom do toho systému, tak se tam dají hromadně nahrát. A nebo zase naopak, když třeba zaměstnanec končí a vy chcete vlastně, aby si ty dokumenty on mohl vyexportovat, tak je to taky poměrně jednoduchá věc, kdy my třeba to děláme tak, že když někdo od nás odchází, tak mu necháváme přístup do platformy ještě třeba 2 měsíce. Nemá už zpřístupněné žádné z těchto pracovních nástrojů, ale má ty svoje dokumenty k dispozici. On si takhle rozklikne a buď si vybere ty, které chce, když si dá všechny, a takhle by si je tady zaklikal, a nebo si naopak tady jedním tímhle klikem, který označí všechno, co v tu chvíli vybral, může rovnou objeví se od akce a udělá export do zipu. Všechny ty dokumenty, které tam jsou, se mu vlastně stáhnou do formátu zip a může si je vlastně uložit třeba na flašku nebo někam a má je k dispozici. Stejně takhle můžete vlastně pracovat, protože zaměstnanec má k dispozici svoje dokumenty jenom v náhledové podobě anebo ke stažení. Nemůže vám tam nic vkládat a nic mám tam odsaď mazat. Jo. Ale ten personalista, ten stejným způsobem v personální agendě v zaměstnancích, když tady vemu toho zaměstnance, on má tuhle podobu a jeho dokumenty, tak to vypadá úplně podobně,
On má samozřejmě k dispozici ještě takzvané neveřejné dokumenty, které, když si tam ukládá k zaměstnanec, ty to nevidí, ale zase takhle označí a zase export do zipu a je to jednoduše to provede. Jestli jste se ptali na to, jak dostat dokumenty, které už v tuhle chvíli zaměstnanec má, třeba do tohoto modulu, tak je to jednoduché. Vstoupíte do toho daného zaměstnance a všechny najednou je vlastně nahrajete do tohoto místa. Buď tlačítkem vybrat soubory a uložíte z toho místa, kde je máte, anebo je normálně takhle přetáhnete myškou sem. Oni se vám automaticky sem zařadí. Co je důležitý, ale u všech dokumentů, které do systému takto exportujete, je potřeba udělat přiřazení k typům dokumentů, a to jenom z toho důvodu, pokud budete chtít používat tu funkcionalitu automatické archivace a skartace, kterou tam máme nainstalovanou. To znamená, že ten dokument sám dostane přidělenou archivační a skartační lhůtu a sám se hlásí, až mu archivační lhůta uplyne, o to, že je připraven ke skartaci. Takže pokud byste tohle chtěli využívat, tak je dobře si nastavit správně ty archivy a vlastně u toho dokumentu takhle vždycky přiřadit, o jaký dokument se jedná. A v tu chvíli se vlastně ta archivační lhůta sama podle té legislativy a vašeho nastavení nastavuje. To znamená, zejména u té personalistiky to velmi doporučujeme, protože tam víte určitě, že ty archivační a skartační lhůty jsou u některých dokumentů velmi dlouhé, tak abyste na to nemuseli za prostě 35 až 45 let myslet. Ale zase některé dokumenty máte mít jenom vlastně po dobu nezbytně nutnou, takže tam je třeba nastaveno i rok nebo i míň, tak se vám taky budou sami archivovat. Takže takhle jednoduchá práce s těma dokumentama jakoby je. Takže jestli se vrátíme k tomu zakázkovému systému, jsem tady od vás potom další odpovědi nezískala, ale to nevadí. Předpokládám, že se potkáte s většinou vlastně jakoby možností, tak jak se to dá řešit. A my vám jenom ukážeme, že vlastně v podstatě ten princip, jak to u nás chodí, je ty dokumenty, které dorazí, tak se v podstatě všechny sdruží nějakým způsobem zdigitalizují do části příchozí faktury, všechny. Tak zde se právě potom přiřazují k těm zakázkám, zde je připraven panel schvalování těch dokumentů a tady už je část, která je připravená pro účetní, vlastně buď účetní společnosti externí, případně pro účetní oddělení v dané firmě, kde si vlastně ta účetní tady v záložce zaúčtování vyzvedává faktury, které už jsou vlastně schválené. Jo, a tady si je přesně tímhletím způsobem, jak jsem to ukazovala s těma dokumentama u zaměstnanců, tak si označí buď samostatně, nebo ty, které chce už exportovat a může si případně exportovat do Pohody, že to vytvoří XML soubor, případně si nastavíte takzvanou naší exportní dálnici do Pohody, kde vám to tam potom se naexportuje už samo. Tam už u těchto dokumentů nemusíte žádné data přepisovat a nic, ani čísla, protože se vám to exportuje rovnou ta faktura tak, jak je. A nebo se vám to vytvoří XML, které je možné do účetního softwaru nahrávat, anebo si klidně ta účetní, pokud má jiný software nebo je zvyklá na jinou práci, tak si pracuje vlastně s těmi jednotlivými dokumenty tím, že si je může jako zobrazit. Tady vidí náhledovou podobu toho dokumentu tak, jak jakoby je a vlastně může si je teda účetně i přeťukávat tímhle způsobem. Tady v tom systému navždycky ty doklady zůstávají přiřazené i k těm zakázkám. Ta účetní má i k dispozici vidět, kdo kdy ten doklad schválil, jestli tady probíhala nějaká komunikace. Takže pokud třeba účetní má i na starosti zkontrolovat předtím, než to zaúčtuje, že to prošlo správným řízením, tak jak je ve firmě nastaveno, tak vlastně všechno má kdykoliv k dispozici. Stejně tak je tady možnost samozřejmě exportovat do účetních softwarů i vydané faktury, i hotovostní doklady. Takže to v podstatě takhle to funguje. Takže za ty dokumenty a digitalizaci je většinou zodpovědný u nás jakoby ta strana toho klienta a tady je to vlastně prostředí, kudy si je vlastně vyzvedává účetní. Jakmile si je účetní vyzvedne, tak získávají ty faktury status exportovaná. Jo, a vlastně tím to máte poznaný, že už to tam je. Pokud máte datovou dálnici, tak tady ještě vlastně by bylo ukrytá informace o historii přenosů, kdo to udělal, kdy to udělal, jak ten přenos do účetního softwaru jako dopadl.
Takže to je vlastně takhle probíhají ty systémy. Co zakázkový systém ještě navíc umí? Samozřejmě k tomu, abyste mohli vlastně dělat jakékoliv zakázky, jakékoliv účetní doklady sledovat, tak potřebujete evidenci partnerů. Takže je to takový jako zrychlený CRM v podstatě na evidenci partnerů, kdy jestli je váš partner dodavatelem nebo odběratelem, tak vlastně si je tady můžete zadat. První importy jsou jednoduchý, máte k dispozici několik možností importů, že v podstatě třeba z účetního softwaru si vyjedete vaše partnery a pak si přes excelovskou tabulku se můžete naimportovat rovnou najednou, nebo jednoduše nového partnera zadáváte tím, že mu zadáte IČ a zadáte tady, zmačknete tlačítko ARES a vlastně on vám rovnou načte všechny údaje z registru a doplní vám je sám. Jo, takhle v podstatě je to během chviličky hotový. Zároveň vám doplní i registrovaná čísla účtů vašich partnerů, zkontroluje vám, zda se jedná o nespolehlivého plátce. Všechno je tam vlastně jako propojeno. Vy už si sem potom zadáte, jestli je to odběratel či dodavatel, nějaké kontaktní osoby, jestli faktury budete posílat nebo objednávky mailem, nebo jestli je tam cesta papírová, nebo způsob, jaký jste si dohodli a vlastně takto máte uložené partnery. Ke každému partneru máte k dispozici vlastně informace o jeho aktivitě s tímto partnerem za celou dobu, co ho máte, takže takhle jednoduše se zobrazíte vlastně, jak je aktivní, kolik u něj máte objednávek, vydaných faktur nebo příchozích faktur. To je takový rychlej přehled. Pokud u partnerů potřebujete třeba mít nějaké dokumenty typu, nevím, co si dovedu představit, třeba máte nějaké rámcové smlouvy s tím dodavatelem nebo něco podobného, tak si sem všichni zase digitální archiv, který vypadá všude stejně, jednoduše se s ním pracuje. Můžete si tady ukládat i ty dokumenty o těch partnerech. Pokud s některým partnerem máte takzvané špatné zkušenosti, tak máte tady možnost toho partnera jako zařadit do blacklistu, aby s ním ostatní vaši kolegové náhodou třeba taky nenaběhli. Měli jsme zkušenost s několika portály náborovými, které se tváří, že si tam můžete inzerovat vlastně jakoby vaše pracovní místa zdarma a jakmile to uděláte, tak vám najednou začnou chodit faktury, pak už výhrožní maily, že jste je neuhradili, a je to poměrně docela složité, takže tady třeba u takových případů doporučujeme dát na blacklist, pak by se nemělo ani nikomu z vašich kolegů, ani budoucím třeba nástupným personalistům, kteří dělají nábory, vlastně zopakovat tu stejnou chybu, kterou už jednou jsme udělali. Takže je tady i blacklist. Blacklist podléhá, je to funkcionalita, která je připravená, že podléhá schválení. Aby si jednotliví zaměstnanci nemohli sami rozhodnout, že tohohle partnera dali na blacklist, tak je tam ještě schvalovací komponenta, že by to třeba měl v té firmě ještě někdo schválit, že to tak skutečně jakoby je. Na partnera můžete jednoduše takhle nahlížet a máte tady nejzákladnější informace o něm a případně samozřejmě upravovat údaje v něm, přidávat, odebírat osoby a podobné záležitosti. Takže to je tak asi jako práce s partnery. Jak ještě systém pravidelně se aktualizuje ty údaje o partnerech a když narazí na nějaké problémy, tak vám je tady vypíše. Takže je dobrý jednou za čas kontrolovat, jo, jestli máte všechny údaje u těch partnerů v pořádku. Takže i tím vás upozorňuje. Jak můžete ještě zaregistrovat nového partnera, aniž byste použili ARES a ADIS, aniž byste importovali z Excelu, tak je ještě možnost zadat sem e-mail vašeho partnera, odeslat mu mail a vlastně mu přijde link a on vám ty údaje vyplní sám. Takže ještě máte i tuhletu možnost. Takže to je ještě taková jako vychytávka v podstatě jakoby navíc. Systém dále funguje na vlastně takové skupině projektů a zakázek a jenom tak v rychlosti si vysvětlíme. Projekty je, že si rozstřídíte vlastně, nevím, to, co vlastně v té firmě děláte na jednotlivé projekty, které vlastně vykonáváte, aby to je vlastně nějaký způsob řazení, nebo i třeba my doporučujeme klientům, aby ty zakázkové systémy, pokud s nimi pracují sami, aby si je nastavili třeba do podobných osnov, jako je potom jsou v účetním softwaru, aby právě jednou za čas mohli provádět vlastně třeba kontrolu proti účetnictví takovou rychlou, protože samozřejmě systém vám vytváří různé sestavy, pak jednoduše zkontrolujete, jestli si přesně sedíte s účetnictvím.
Výhoda zakázkového systému, my říkáme, že je v tom, že vlastně ten klient, pokud ho používá už přímo klient a dobře, tak vlastně on má přehled o ekonomice z celé společnosti i jednotlivých projektů či zakázek, protože zakázky jsou podskupiny těch projektů, tak vlastně hned v tu chvíli, jakmile ty doklady on dostane do systému a dá je tam, tak tam jsou. Nemusí čekat právě, až je třeba účetní vlastně zpracuje podle toho, kdy se dělá DPH a podobné věci. Jo. Prostě mají je tam hned. Jo, takže v podstatě je to právě dobrý nástroj i pro manažery v těch firmách, jak si můžou sledovat jednotlivé věci a zároveň další protikontrola proti tomu, že si sedí s tím, že nemají třeba zkreslené informace oproti tomu, co potom nakonec vyjede z účetnictví, když je to správně zaúčtováno. Takže vlastně to jsou projekty, kde vlastně vidíte tady přehled projektů a v podstatě můžete si do toho projektu vstoupit. Vidíte v něm, že ten projekt může mít nekonečné množství zakázek, to znamená, že ty zakázky si můžete vlastně ještě dále členit. A v podstatě vždycky, když na to kliknete, tak vám ukáže tady takový přehled, jak si na tom ten projekt stojí. V podstatě v tu chvíli na interních, externích výkonech, kolik jste fakturovali a jestli jste na tom projektu v zisku. A dole v řádcích pak vidíte jednotlivé zakázky. Jo, jestli jsou ziskové nebo jak jste v mínusech, že takhle jednoduše krásně vidíte rovnou přehled o tom, jak to vlastně je. A když se podíváme, jak to vypadá po stránce té zakázky, tak tam je vlastně podobná struktura, akorát, že ještě u zakázky můžete vytvořit takzvaný plán a on vám rovnou porovnává, jak jste vůči plánu, takový základní přehled. Jak si ten plán vytvoříte, nebo jak se se zakázkou pracuje, to už je vlastně tato taková pipeline v podstatě té zakázky, co v ní můžete dělat. Můžete si vytvořit plán, je tady připravená schvalovací komponenta, to znamená, co všechno chcete v té zakázce zrealizovat, co si tam naplánujete, jak to asi tak má dopadnout. Tak to jsou vlastně tady jednotlivé položky při tom zadávání, který si to vlastně tvoříte. Z plánu si můžete pak vytvořit rovnou rozpočet pro klienta, můžete si jich vytvořit i mnoho, kolik chcete a tu nejlepší variantu potom třeba předat tomu, pro kterého budete tu zakázku dělat. Ze zakázky můžete tvořit rovnou objednávky a rovnou tady odesílat vlastně, když něco objednáváte. Zde je ta část, kde tvoříte ty úkoly a tady rovnou vidíte přehled, v jakém stavu ty úkoly jsou, jestli jsou hotový nebo zadaný, jestli už jsou po termínu, jak je něco po termínu, hned se vám to tady červeně rozsvítí a hned to vlastně informuje samozřejmě vás tímhle přehledem, ale samozřejmě i toho dotyčného v jeho úkolech, že něco nemá splněno. U zakázky najdete samozřejmě přiřazené ty faktury došlé, už jako ty příchozí, které vlastně v jakém jsou stavu, jestli se jednalo o běžnou fakturu, ostatní závazky, či třeba zálohové faktury, v jakém stavu jsou, to se tam všechno stahuje z těch různých částí toho, jo, když je to potom napojený na tu pohodu, tak se tady vlastně ještě objevuje i část zpětná vazba z účetní z pohody, kdy jaké číslo to dostalo v účetnictví a jaké DUZP tomu přiřadila účetní, protože tam to nakonec může třeba vyhodnotit právě ještě jako jinak, takže tady jednoduše vidíte, když by došlo právě k nějakému rozdílu, aby se dal jakoby napravit. Na ty faktury můžete samozřejmě mrknout jako v náhledu na ten dokument, tak jak jakoby vypadá, pokud chcete vidět, nebo si rozkliknete očičkem, to je už ta podoba, jak jsem vám ukazovala, co vidíte účetní, můžete se podívat, kdo kdy tu danou fakturu schválil, můžete to případně editovat, jakmile editujete už schválené faktury, tak se tam automaticky ruší ten schvalovací proces, takže tam je potom potřeba, tam jsou informované ty schvalovací osoby, že to někdo zrušil a že je potřeba to samozřejmě znovu přeschválit, jo? Takže to jsou ještě potom takové mechanismy. Tady máte v zakázce přehled, které vlastně externí výkony vlastně na té zakázce jsou. To znamená nejenom, jaký faktury potom připávarováváte ještě k těm objednávkám, ale zároveň i tady se objevují už hotovostní doklady, které jsou zpracované, takže tady máte celkem vlastně, jak jsou ty externí náklady. Systému. Tady vidím dotaz, jestli se dají vystavovat faktury rovnou ze systému. Ano, dají. Ještě si ukážem. Systém má tady právě zrovna vlastně jakoby připravené. Buď máte dvě varianty. Buď můžete rovnou vystavit ze systému do fakturu, už jako ke konečnému, anebo vystavujete jenom podklad jako k vystavení faktury pro třeba vaši účetní a fakturu vystavuje účetní a pak je klientům posílá. Takže to se vlastně rozhodnete vy sami, co budete používat.
A to se všechno řeší v nastavení zakázkového systému, kde máte možnost si nastavit, jaké máte fiskální období. Můžete ty jednotlivé období, které už máte zkontrolovat, nechcete, aby se tam dodatečně dostávaly dokumenty, tak je můžete i takzvaně zamknout. Takže vám pak zůstane odemčené období pro to, co se dá. Můžete i zaměstnancům zamknout vlastně záznam pro interní výkony ještě zpětně, aby už vám nemohli nic zapisovat, aby vám tam nevznikaly na zakázkách ještě další náklady. A tady právě máte možnost nastavit, jestli budete vystavovat rovnou i faktury, to znamená povolit přípravu podkladů a vystavování faktur přijatých, kde samozřejmě tady je nějaké nastavení, které vám právě dovolí nastavit takové té číselné řady, tak jak to má vypadat. Tady potom zvolené způsoby úhrady, které budete preferovat, texty, jestli se mají nějaké přednastavovat. Jo, a tady třeba je možnost, když je to napojení na pohodu, jestli chcete právě, aby se ty číselné řady i takhle přesně přenesly do té pohody. Takže tam je taková ta potom vazba ještě jakoby na ně. Takže nastavit to lze a potom vlastně, když vy z toho systému rovnou vystavíte ten doklad, tu fakturu, tak ji můžete rovnou tady odsud po vystavení rovnou odesílat i klientům. Jo, tady bych já teď už nějakou tady mám připravenou a mohla bych ji potom vlastně jako takhle, když do ní vlezu, tak tady mám několik možností, jo? Že buď vytvoříte link na tu fakturu, posíláte fakturu jako ten link, nebo vytvoříte PDF-ko, anebo ji rovnou tady odsud už odesíláte s nějakým předpřipraveným textem, který se nastavíte. Takhle vlastně vypadají ty faktury potom z toho systému. Náhled do PDF-ka, takhle. Vy si samozřejmě tady můžete dát i potom i svoje logo, to se zase děje v nastavení. Můžete si tam upravovat některé z těch textů, které potřebujete. Faktury se dají vystavovat i v cizích měnách už dneska. Dá se vystavovat i v jiném jazyce. Takže to je v podstatě co takhle. Tady další dotaz mám. Jak si přiřazuje platby k fakturám? Tak to je jediná věc, kterou v systému dneska nemáme. V podstatě klienti někteří, kteří to spíš menší, řeší tím, že si je právě, když si fakturu udělají jakože exportovanou, tak tím to znamená pro ně, že je zaplacená, což jakoby taky jde. Ale bude se tam teď přidávat, ještě doprogramovávat možnost, že si tam budete moct nastavovat v podstatě možnost právě, jakoby tady vlastně vznikne políčko, sloupeček, kde bude řešeno, jestli už došlo k úhradě nebo nedošlo k úhradě a datum. To bude nastavovat, to se bude programovat, nevím, myslím, že do konce roku je to tam v plánu, aby to tam šlo. Řešili jsme právě, jestli se napojovat až na banky a řešit to propojování, ale ne všechny banky jsou zatím otevřený, jakoby před účetních softwarů už ty napojení existují, ale nejsou vždycky otevřený tomu jako propojit API i s jinými softwary. Ale ruční tam teda bude v nejbližší době. Takže to jsme teda byli u zakázky, kde jsme vystavovali faktur. No a na konci, když jste třeba už zakázku máte zrealizovanou a chcete provést nějaké vyúčtování tomu vašemu klientovi, pro kterého tu zakázku tvoříte, tak jednoduše můžete tvořit právě vyúčtování a máte na výběr buď z plánu vytvoříte ten vyúčtování z rozpočtu, anebo z té reality. Samozřejmě vždycky, když to vytvoříte, tak to můžete ještě upravit podle vašich potřeb. Tady máte na všechno tuštičky mazat, abyste to vyúčtování pro klienta měli upraven tak, jak byste ho vlastně chtěli mít, než ho budete odesílat pryč. Na všech různých místech systému jsou připraveny exporty do Excelu, protože pořád jsme všichni asi zvyklí v dnešní době s těmi Excel ještě pracovat. Někdy potřebujete různé sestavy, různě si upravovat některé dokumenty, tak vlastně všude vždycky, kde máte tady nahoře export jako do Excelu nebo import do Excelu, tak všude to jde vlastně jakoby tvořit, takže to s tím v podstatě. A samozřejmě na závěr ještě každá zakázka může mít dokumenty. To je zase ta část, že jste pak připravené pro kontroly, jo, z finančních úřadů a podobné věci, které vám přijdou na kontrolu. Takže rovnou si tady, protože už v té zakázce máte samozřejmě vydané faktury, máte tam příchozí faktury, máte tam hotovostní doklady, tak zároveň prostě si tady uložíte smlouvy,
předávat komunikace k té zakázce, jenom se tam jednoduše přetahujete, zase tady digitální archiv, jako všude, předávací protokoly, máte to všechno na jednom místě uložené, takže když pak přijde nějaká kontrola, můžete jednoduše tady odsaď buď jednoduše vyexportovat, anebo samozřejmě můžete někdy tu kontrolu tam k tomu posadit a ukazovat jí to rovnou v náhledové podobě ze systému. Takže takhle vlastně systém jakoby funguje. To je vlastně, jakoby, když si tak představíte, jak to tady běhá, jak běhá ta digitalizace všech těch dokladů, nejenom těch účetních, ale právě i všech dokumentů, kterým zakázkám patří. A samozřejmě všechno to vychází z těch projektů a zakázek, ale máte to pak sumarizovaný. Jo? Příchozí faktury, tady najdete všechny příchozí faktury, které třeba za ten celý rok vlastně jako máte k dispozici. Můžete si je různě filtrovat podle stavů těch dokladů, podle dodavatelů, když chcete konkrétně něco hledat podle čísla faktury nebo číslo účetnictví, pokud to máte propojený. Vždycky napříč systémem, všude, kde se vám zobrazí někde nějaký takovýto přehled, tak vlastně tady nahoře máte sloupečky v barvě toho modulu daného, tak jakmile na to kliknete, on se vám začne vzestupně nebo sestupně řadit. Napříč vším to takhle funguje, takže takhle jednoduše s tím můžete v podstatě pracovat. A ještě vám ukážu, nastavení systému jsem vám ukazovala, nemáme dneska tolik času, abych zabíhala úplně do podrobností, co všechno je tam možné nastavovat, ale můžete si právě říct i nastavovat už jakoby notifikace, můžete říct, které uživatelé v systému, kterým se budou nabízet takové ty sazby pro výkaz práce, že tenhle ten pracuje jenom s tímto, můžete každému říct, kolik zpětně může vykazovat jakoby zpětně dní do výkazu práce, jaké sazby mu přidělíte. Můžete si samozřejmě v systému řešit různé sestavy, když vás budou zajímat všechny externí výkony, třeba na jednotlivém projektu, tak si tady dáte jenom ty externí výkony na daném projektu, nebo si v sestavu budete chtít vidět bilance jednotlivých i s plánem, jo, jednotlivých projektů. Takhle se vám ukážou všechny. Vždycky v horní řádek je realita a spodní řádek je, jaký byl plán. A tady máte takhle realitu, dole se to vždycky všechno sčítá. Můžete po střediscích, můžete po projektech řešit různé bilance. Vlastně máte v systému všechny možné možnosti, jak si ty sestavy vytvářet. Jo. Tady vám ukážu třeba konkrétní projekt, kdy už vidíte ty jednotlivé zakázky, sumaci zase. Jo. Vždycky v horním řádku je ta realita a ve spodním je plán, takže takhle jednoduše. Jakmile je něco v mínusu, tak se vám to zobrazuje červeně, abyste měli vlastně představit. Tyhle ty všechny věci v sestavách jsou vždycky možnost exportovat do Excelu. Systém vám umožňuje nastavit si obchodní plány na celou společnost, na jednotlivé projekty a zase v rámci těch obchodních plánů pak můžete sledovat, jak se na tom průběhu roku stojíte. To znamená, můžete manažerovat vlastně jako delegovat už některé části až manažerům třeba projektů, nemusíte všechno řešit sami, protože vy máte přehled nad tímhletím vším. Pokud někomu přidělíte na starosti nějaký projekt nebo zakázku v tomto systému, pak to znamená, že on vidí jenom do té zakázky, kterou jste mu přidělili, nevidí všechno. Když si dáte z toho tu roli správce, administrátora, vidíte vždycky všechno. Tady mám dotaz, co všechno se dá využít jako účetní firma pro nastavení procesu spolupráce s klientem. Úkoly mezi účetní a klientem, připomínky do kalendáře, třeba připomínky úhrady daně. Ano, to všechno se dá řešit. Vy jako vlastně účetní firma, pokud byste chtěli, aby třeba váš klient si v podstatě on si nemusí tam řešit ty zakázky, jo? Ale vy byste pořídili vlastně zakázkový systém tomu klientovi, měli byste ho vlastně u sebe platformě vy. Dali byste mu přístup jenom do toho jeho zakázkového systému, tady byste jich třeba měli 10 pro 10 firem a vlastně pustíte uživatele, který vám tam ty faktury zdigitalizuje a schválí a on vám je vlastně tady odsaď předá, vy si je vyzvedáváte. Stejně tak můžete mít správu úkolů a v té správě úkolů je ten katalog úkolů na ty opakované činnosti. Takže byste si tady třeba mohli nastavit teoreticky katalog úkolů pro klienta třeba 1 nebo 2 nebo 3 pro každýho a tam byste mu dali třeba nastavit opakovaný úkol vždy. Teď já přemýšlím, jak vám to dobře časově nastavila, abyste to stihli do DPH. Třeba k 15. vygeneruj tomu
klientovi úkol, ať mi předá podklady, ať mi je tam nahraje. Takže vlastně tomu člověku přesně skočí toho, třeba vy řeknete, tak jo, 15. už to chcete, tak 10. se to má vygenerovat pro toho klienta, aby měl 5 dní na to vám je tam ty doklady nahrát. Takže takhle vlastně nastavujete přesně tyhle ty úkoly. Stejně tak můžete i pro vás jako účetní si nastavit opakovaný, nebo můžete třeba využít, když si řeknete, my máme katalog úkolů pro účetní, kde to máme všechno také nastavený, protože my jsme na tohle nastavili vlastně pro jakoukoliv opakovanou činnost u nás ve společnosti, že máme takzvaný katalogy úkolů všude, takže účetní tam má přesně, jo, kdy má nezapomenout udělat vlastně třeba přiznání k dani, kdy má udělat právě DPH, kdy má podat jaký takový ty výkazy na statistický výkazy, že má zkontrolovat na internetu je nějaká stránka, kde když dáte IČO, tak vám vyjede za ten daný rok, co jim máte na statistický vlastně úřad předat za informace. Takže vlastně všechno takhle tam máte nastavený a pak těm účetním jednotlivým vlastně naskakují ty úkoly, kdy co mají udělat. Takže vlastně to dá se říct, ten systém myslí za ně. Stejně tak jsme právě nastavili i ty růžové prohlášení, že vlastně těm zaměstnancům přijde, když je čas, dotaz, jestli prostě se u nich něco změnilo, ať napíšou co a vlastně pak se jim vygeneruje ze systému to růžové prohlášení, aby ho oni vlastně potvrdili. Všichni u nás mají nastavený elektronický jakoby podpisy, ne úplně ty certifikovaný, klasický, kde to teda musí ještě nějak být podepsaný, že máte vlastně uložený u sebe počítači v takové té podobě, jakože podepsaný podpis a naskenovaný, tak to tam ty zaměstnanci vkládají a tam, kde to samozřejmě jakoby je, že stačí ten dokument, když je prokazatelný tou vlastně auditní stopou, to znamená, kdy vám to ten zaměstnanec předal, že to šlo systémem, do toho systému on se přihlašuje vlastně prostřednictvím hesla, že tam jednoznačně určeno, že vlastně je to on, tak ty dokumenty jsou takhle braný, jakoby, že jsou hotový. Ještě koukám, jestli ty připomínky do kalendáře, jak vy vlastně nastavíte ten úkol a on se vygeneruje, tak automaticky těm zaměstnancům vy je můžete sledovat tady zadaný úkoly. Z každého vlastně opakovaného úkolu se pravidelně vygeneruje jakoby úkol, takzvaný jako ke zpracování. Vy si můžete po jednotlivých uživatelech třeba sledovat, jak má kdo co hotovo, to je takový ten náhled toho nějakého administrátora, správce nebo i manažera, který má pod sebou zaměstnance, kde vidí prostě, jak mu to plní. A ten samotný zaměstnanec, ten to má vždycky v podobě, vlastně v té podobném. Chviličku vám ukážu. Tady on má moje úkoly a zase on má přehled už jenom těch svých úkolů, kdy to má mít hotové. Tady vlastně ty úkoly můžou mít různé stavy. Teprve úkol ve statusu plánovaný, zadaný, zpracovaný, přerušený, hotový nebo reaktivovaný, nebo samozřejmě některé úkoly se nakonec nesplní, protože se z nějakého důvodu uzavřou, tak i ten status, všechno v tom systému zůstává. Ta struktura toho úkolu uvnitř vypadá vlastně jakoby takhle, kdy vy, když to zadáváte, tak tam dáváte ty úkoly právě, kam se to má případně, až kdyby se to mělo propisovat až do toho zakázkového systému jako do výkazu, tak musíte nastavit tu zakázku, kam to má jít. Když je úkol ze šablony, to je právě z toho opakovaného, tak vlastně on vám tady ukáže i z jaké šablony, to je takovýhle šílený číslo, nicméně vy si na to klidně můžete kliknout a ona se vám ta šablona otevře. A vy můžete tu šablonu případně upravit. Takhle vypadá vlastně šablona úkolů při tom vzniku. Kdy vy řeknete název toho úkolu, řeknete popis, ten může být i nesčetně dlouhý, kde my doporučujeme ideálně těm uživatelům a všem napsat podrobný popis, prostě jak ten úkol má splnit, co přesně chcete, protože pak se vás nebude ptát, co má dělat, když to má dobře napsaný. Tady, když je to o ten opakovaný úkol, tak se vám to 3krát vyplatí, protože když to tam vlastně dáte pořádně, tak už víte, že příště se to vždycky bude generovat i s tím popisem, že ty zaměstnanci pak nemusí hledat zase, až to budou za rok dělat znovu, jak to mají dělat, protože to tady v tom popisu mají. Tady právě máte možnost nastavit ten limit, pokud to budete používat. Můžete dokonce nastavit i prioritu těch úkolů. Můžete říct, že ten úkol se má, do jakého stavu se má při tom vygenerování vlastně nastavit rovnou, kdy se má začít generovat, kdy má vždycky deadline toho splnění. Jestli je to sezónní úkol, tak můžete nastavit sezónu od do, aby se ten úkol generoval jenom vždycky v sezóně. To je třeba dobrý, když byste tím řešili třeba údržbu objektů, tak třeba, že jo, v zimě budete pravděpodobně schrnovat sníh a nebudete sekat trávu a zase naopak v létě budete sekat trávu, takže tam je dobrý používat tohle. Dokonce máte i možnost, že ještě před tím plánovaným začátkem se ten úkol má vygenerovat i několik dní předtím.
tady nastavujete to opakování, kdy můžete nastavovat v řádech opakování dnů, týdnů, měsíců nebo let. A můžete i nastavit, že ten úkol má opakování končit k nějakému datu. Tady zaúkolujete ty lidi, které přidělíte. Můžete i jeden úkol přidělit více pracovníkům, to všechno jde. Tím tady vlastně třeba uděláte ten úkol pro růžové prohlášení, že ho vlastně zadáte jenom jednou a dáte, že přidat všem a ono to všem přijde. S tím, že musíte počítat, že každému tomu zaměstnanci se pak vygeneruje jakoby pro něj ten jeden úkol. Jo? Takže se z toho jednoho opakovaného jich může vygenerovat i víc podle počtu těch lidí, kteří jsou zaúkolovaní. Tady říkáte, pokud to má mít vazbu na právě zakázkový systém, tak do jakého zakázkového systému, na jaký projekt a na jakou zakázku a s jakou sazbou se to potom vykáže do výkazu práce toho zaměstnance. Pak, jestli chcete vy být informována, protože jste zadavatel toho úkolu, o tom, jestli ten úkol je splněn a nebo není splněn. Jo? Z praxe doporučujeme spíš se nastavit, že když ty lidi nesplní úkol, protože když ho vlastně splní, tak vy jste většinou spokojený a nepotřebujete to vědět. Vy to potřebujete vědět tehdy, pokud na ten úkol navazuje ještě něco dalšího, takže aby právě se vás třeba upozornilo, že ten už je hotový, takže můžete začít s tou další činností, tak pak doporučujeme použít i tohle. A můžete zadat, že k jednomu úkolu můžou být ještě informovaní další osoby, než jenom ten, kdo je zadavatel. To znamená, že nějaký úkol, který má vazbu ještě na nějakého dalšího manažera nebo něco, měl by o tom vědět, tak tady máte možnost přidat uživatele ještě dalšího. Vy jako zadavatel jste informovaný automaticky o tom. Takže takhle to potom vypadá. Ke všem opakovaným úkolům se máte vždycky možnost podívat na zpětně vygenerované úkoly, které už kdy byly vygenerovaný a jestli případně můžete tady vlastně nějakým způsobem se k ním dostat a opravovat je. Takže jako nic se vám z toho systému nestratí a ten zaměstnanec přesně ty svoje úkoly vidí buď v té podobě, jak jsme se koukali tady, když něco má plnit, anebo ve formě jeho kalendáře, kdy ho vlastně ten kalendář informuje, co všechno má kdy splnit a tady těma různýma ikonkama vidí, jestliže to splnil nebo ne. Tady všude, kde mám oranžovo, to mám jako já Arnoš Novák, teď ještě nesplněný. Tady se dokonce propisují i třeba informace, protože Arnoš Novák je zároveň i personalistou, tak tady třeba vidí i, že tadyhle tomu zaměstnanci bude končit zkušební doba. Tady třeba vidí, že tady ten majetek má konec záruční doby, takže tam je potřeba se na to, když tak mrknout. Takže takhle je vlastně informován kdokoliv. Ještě když je ten úkol s termínem splnění, už po termínu, tak ho ten systém informuje i tady nahoře. Jo? Když většinou ty úkoly nejsou splněný a pak ještě tady máte informace. Takže všude ten systém vlastně jakoby reaguje těm zaměstnancům na to, že se připomíná. Že to asi tak, jakoby, kdybych to vzala, ještě jsem vám chtěla ukázat, jak máme naimplementovanou, jestli vás zajímá i umělou inteligenci a vytěžování faktur. Takže jestli v podstatě v systému máme nainstalovanou vlastně takovou komponentu od společnosti Digito na vytěžování a vlastně je to jednoduchá věc. Pokud byste nechtěli přepisovat nebo v té firmě data ručně, tak zase stačí si tady přikoupit tuhletu část, kde vždycky je potřeba mít zaplacený nějaké množství kreditů a vlastně co jeden doklad, tak to vlastně bere jeden kredit, zhruba pro vaši představu. My máme ty kredity asi za 5 korun jeden doklad, s tím, že když si většinou koupíte vytěžovadlo, tak se dneska cena pohybuje bohužel ještě kolem 7-8 korun, takže ještě furt jako jsme zatím jako levný. Věřím tomu, že za pár období a bude už ten systém natolik jakoby známý všude, implementovaný, všechny ty systémy vytěžovací, že se ty ceny půjdou dolů, takže na to se těšíme, že to takhle bude. Ale vlastně je to jednoduchý. Vy sem dokument, který máte v PDF-ku, přišel vám mailem, nebo jste ho teda naskenovali třeba, když přišel v papírové podobě, jenom přetáhnete myškou vlastně sem a on se vám rovnou vytěží. Jak vypadá doklad po vytěžení, vám ukážu takhle v rychlosti, kdy se vám tady objeví podoba to PDF-ková. Tady vidíte ty údaje, které z toho ten systém přepsal a kdyby vás zajímalo, co s tím dělal, kam který políčka dal, tak máte možnost otevřít analýzu toho vytěžování, kdy on vám vlastně ukáže, když se tady kliknete třeba číslo přijatého dokladu, vám ukáže, že vzal tady a vy máte možnost mu to 5 odfajfkovat, že je to ono. Jo?
Variabilní symbol, to samý, vlastně vy mu to takhle odfajfnete. Když se mu něco nezdá, tak on vám to většinou tady takhle oranžovým vykřičníčkem jako vyhodnotí, že se na to radši máte podívat a vy mu to vlastně buď opravíte, řeknete ano, nebo že ne, že je to v pořádku. On vlastně je schopen vytěžit i texty, i položky jednotlivé, i potom tady ty jednotlivé údaje. Je to samozřejmě dneska, ty vytěžovadla se pořád vyvíjejí, jsou pořád kvalitnější a čtou se líp. Tím, když máme právě to napojené na nějaké vytěžovadlo renomované firmy, tak tím vlastně, jak všichni klienti to případně doučují ten systém, jak to, když něco vyčte špatně, protože záleží samozřejmě na druhu faktury, kterou vy máte tu chvíli k dispozici. Když je to nějaká, tohle je poměrně jedna ze standardních faktur, dalo by se říct, většinou se klienti ptají, jaká je úspěšnost toho vytěžení, tak když jsou to faktury z klasických účetních softwarů vygenerovaných, tak se dá říct, že ta úspěšnost je třeba už dneska kolem 90-95%. Když jsou to faktury typu pražská plenárenská nebo energetika nebo takové nestandardní faktury, nebo někdo si vystavuje faktury v Excelech, tak tam většinou je potřeba třeba při týdle a doporučujeme to dělat. Když se vám ta faktura objeví poprvé a víte, že příště přijde znovu, tak si právě pohrát s tímhle nastavením, kdy mu řeknete, tohle není ten údaj, je to tehle ten údaj, tak on vlastně třeba, kdybych tadyhle mu teď chtěla říct, že ičo dodavatele se mi nelíbí, ale je to třeba, teď si vymyslím tohle pole, tak mu to takhle řeknu a on si příště to bude pamatovat, že to má být tohle pole. Jo, takže takhle se to vlastně jakoby jednoduše učí ten systém, tak u těch faktur, které jsou nestandardní, doporučujeme vlastně to v podstatě tohleto použít, protože tím ho naučíte a on příště, když ten doklad dostane, už bude s tím umět lépe. Dokonce už kvalita i vytížených účtenek je docela dobrá, bych řekla já, teda na to, že když jsem to viděla poprvé před 2 lety a viděla jsem nějaký hotovostní doklad, tady vám ukážu nějakou účtenku. Tady je třeba účtenka z OBY. Tam samozřejmě záleží na kvalitě té účtenky, když vám to dává někdo z těch zaměstnanců nebo do toho systému, tak aby ji neměl moc zmačkanou v kapse nebo už potom málo vidět, tak samozřejmě potom ta úroveň toho vytěžování, tady vám ještě ukážeme, jak se vlastně poradil s tou účtenkou, jo. Vyčet, jak to bylo zaplacený, tahle číslo teoreticky si myslí, že je tohle číslo účtenky, tady částky, docela to tam zapracoval i s tím, co vrátil zpět, že jako zaplatil klientu jakoby tu hotovost a podobně. Takže jako to vytěžení ušitý účtenky je dobrý. Před tím 1,5, 2, když jsem to viděla poprvé, tak ani takovouhle účtenku z OBY jsme ho museli položku po položce učit, takže tam je to taky jakoby dobrý. Dokonce při tom zpracování těch dokladů máte možnost si rovnou říct, jestli to budete při tom vytěžení používat tu analýzu umělé inteligence, anebo řekneš, víte, že máte doklad, který v podstatě jako opravdu bude vidět poprvé pravděpodobně, tak můžete dát klidně ne, aby vám to ten kredit třeba nečerpalo. Jo. Jinak je samozřejmě možnost vždycky říct, že to budete dělat ručně. To ruční potom zadání, takhle se to objeví jako příchozí faktura manuální a to pak vypadá tak, že se vám vlastně ten doklad načte takhle zase do téhle podoby a vy to tady buď CTRL vlastně vyplníte, vlastně ty údaje se nepřečtou sami, ale vy je tam můžete jakoby dát. Takže vždycky máte tu možnost jako udělat to ještě touhle cestou. Ale je to jako šikovná věc, že to vidíte vedle sebe, ten dotyčný, kdo digitalizuje a může si to zvětšovat, může z toho právě dělat to, jakoby, že si to takhle stáhne, rovnou to sem přepisuje. Zároveň při digitalizaci ty faktury už se vám řeší ty výběry účtů z toho ARSu, jestli jsou registrované ty účty, na který vlastně ta faktura je vystavená, jestli vám to sedí, řeší vám to kontrolu ty spolehlivosti, nespolehlivosti plátce už v momentu, kdy se vlastně ten doklad digitalizuje. Takže jsou tam vlastně ty kontroly několikrát, protože samozřejmě logicky, když se to dostane potom k vám do účetních softwarů, tak tam ta kontrola probíhá znovu, když se to tam vstupuje a znovu, když vlastně chcete platit. Takže v podstatě ale ta kontrola někdy tady na tom začátku je taky důležitá, aby už vám to ten nějaký manažer, který to má na starosti, nebo nějaká osoba už zkontrolovala při tom prvním, aby se to do účtárny nedostalo vlastně už rovnou špatně. Takže to je asi forma ještě vytěžování a za mě v tuhle chvíli asi
Účtenky za parkování. Tak, ještě tady vidím dotázeček, takže ukážu vám, zrovna když jsem dneska připravovala, tak jsem tady dala právě jednu účtenku za parkování, teda vypadá ta moje účtenka takhle. Docela byla i trošku pomačkaná, když už se digitalizovala. A výsledek vlastně, myslím, dopad taky dobře. Jo, byl schopen přečíst i ty částky, i DPH, z toho vyčetl poměrně podle mě ve vysoké kvalitě. Takže to jsem byla spokojená. Na té čitelnosti opravdu záleží, jo. Je to, ale dokonce už dneska, říkám, tady třeba tohle už bylo zmačkaný, což dřív jako moc nebral a teď už jako nesmí to být úplně takový to hodně světloučký, jo. To s tím potom budete muset jako přepsat, ale většinou ta osoba, která tohle má na starost, tak ona to v tu chvíli vidí, tu kvalitu. A v podstatě já vám ještě ukážu možná vyúčtování v hotovosti, protože ten systém je vlastně připravený ještě tak, že každý pracovník, který nějakým způsobem tu účtenku vlastně zaplatí za parkování nebo nakoupí nebo něco takového, tak vlastně on v tom systému vytvoří takzvané vyúčtování. Buď si nejdřív musí požádat u svého manažera o zálohu, a potom ty doklady proti té záloze bude vyúčtovávat přes tohle, nebo vlastně je to vyúčtování bez zálohy, a nebo vlastně si může udělat nestandardní vyúčtování, to třeba používáme my chceme, aby nám třeba naši zaměstnanci, kteří mají služební vozidla, tak dávali jednou za měsíc všechny ty ústřižky z toho tankování na ty CCSky. Takže vlastně nám to sem jakoby nahrávají, dají to formu jako nestandardní vyúčtování a nechává se to jakoby schvalovat. Takže vlastně ten člověk, když nám to sem nahrává, ty doklady, tady jsou teda teďko jakoby prázdný, ale on vlastně už nám tam ty údaje vyplňuje, jo. Takže vlastně tím se v podstatě nemusí potom teoreticky, když by to dělali v té firmě přímo ty lidi, kteří to chtějí nechat proplatit, tak vlastně tady oni si to zadají až sami. Jo, anebo potom to vytížení může fungovat přes to, co jsem vám ukazovala. Takže jsou tam jakoby dvě cesty. Jak to jde vlastně, jak to lze dělat, protože každému, když má někdo něco proplatit, většinou v těch firmách to taky někdo musí schválit, takže tady ten systém vlastně řeší i to, že vlastně jestli to ten zaměstnanec požádá o zálohu, ta se vlastně schválí, tím to skočí pro tu účetní, tam k zaúčtování, vyúčtování hotovosti, tím se účetní dozví, třeba když pokladnu drží účetní, jo, tak se dozví o tom, že má tomu zaměstnanci vyplatit zálohu, vyplatí mu ji, a vlastně potom se ten zaměstnanec jako druhý krok tam nahraje ty účtenky a vlastně tu zálohu si vyúčtuje. Takže i tohle se vlastně řeší už rovnou tady, takže ta účetní potom už jenom si to zaúčtuje podle svých potřeb. Takže teď nevím, jestli ještě nějaké byste měli dotazy. Tak si klidně můžeme teď zapnout mikrofonky. Já se vám asi ukážu. Abyste měli pocit, že se bavíte s živou osobou. Jestli někdo má ještě dotazy nějaké. Koukám, jestli jsem něco nezapomněla říct, že jsem tady měla připravené takové poznámky, ale myslím, že jsme udělali vlastně jakoby všechno. Pokud nemáte už žádné další dotazy, tak já vám velmi děkuju za pozornost, za to, že jste si našli čas a věnovali jste se nám. Přála bych vám hodně úspěchu a trpělivosti při nastolení cestě v digitalizaci. Věřím, že si všichni na to najdete a ráda bych řekla, že nikdy není konec, že nás ty změny budou pořád stále čekat, pořád všechno budeme zdokonalovat, což my samozřejmě s tím naším softwarem pořád děláme, jakmile se u klientů objeví nějaké potřeby, požadavky, tak jsme schopní, protože ten vývojový tým máme poměrně dobře na sebe přivázaný a hodně s námi spojený, takže vlastně jsme schopní některé změny jakoby implementovat klientům jako i poměrně rychle. Takže i v tomhle směru jsme dobrými a myslíme a myslím si, že by bylo dobrý,
si uvědomovat, že v téhle době, která se takhle řídí touhle cestou digitalizace, čím dřív začít postupně, tím líp a hlavně si nemyslet, že bude někdy konec, protože ty změny nás asi v budoucnu pořád čekají. A já tady ještě nějaké dotazy mám. Ano, pokud si pořídíte systém, tak samozřejmě tak hodina a půl vždycky školení takovýhleho online jsem vám schopná, jakoby to máte automaticky, pak jsme jako podpora na telefonu v běžných denních hodinách, kdy takový ty jednotlivosti, když potřebujete, jak nastavím tohle, jak udělám tohle, to jsme vám k dispozici a dá se i objednat školení speciální podle toho, jak vy si ten systém dostáváte úplně vlastně čistý, prázdný a můžete si ho vlastně přizpůsobit a nastavit tak, jak potřebujete, tak i s touhle implementací jsme vám případně jakoby připravený pomoci. Klientské změny, jestli se dají provádět, tak tady u téhleté věci je to s námi tak, že vlastně vy dáte požadavek, co byste za ty změny v systému potřebovali. My to vyhodnotíme, tady z vývojový tým vlastně zhodnotí, jestli ta funkcionalita, kterou požadujete, je případně využitelná dál ještě pro další klienty, to znamená, že se vlastně do toho systému vlastně nechá jako vypínatelná funkce ještě i pro někoho případně dalšího. Pokud zhodnotíme, že ten váš požadavek je zrovna tohohle druhu, tak většinou participujeme i na tom, že ty náklady nejdou všechny vůbec jenom za vámi, ale jdou v podstatě z nějaké části i za námi. Tam v podstatě jde v tu chvíli o to, že třeba upřednostníme před vývojem, který máme v plánu, ten váš požadavek, takže vlastně jako ta vaše participace je případně právě na tom, že vlastně jako upřednostníme tu změnu, že za to zaplatíte, ale jenom částečně. Pokud je to vysloveně požadavek, který je čistě jenom pro vás dělaný, tak se hlavně vyhodnotí, jestli se tím úplně nenaruší ten systém, tak jak on funguje jako celek. A pokud jako je to opravdu změna, která je možná udělat, k vám ji samozřejmě uděláme. Ty změny většinou je to tak, že proběhne nějaká kalkulace, kolik tak zhruba mandejů nebo dnů programátorské práce by ta úprava pro vás stála, takže to vám samozřejmě naceníme, vy po odsouhlasení. Většinou jsme schopní programovat nejpozději do 2 měsíců, míváte všechno hotové, ale většinou to ještě rychlejší. Takže takhle to probíhá s případnými požadavky na nějaké dodělávky do toho systému. Takže ještě počkám, jestli budou ještě nějaké další dotazy. Kdybyste někdo měl samozřejmě cokoliv, co vás potom napadne, tak jsem připravená domluvit si s vámi ještě napište klidně, uděláme extra online prezentaci, která už bude zaměřená přímo na vaše potřeby, na to, jak byste to viděli, jestli to, jak vy to děláte, jestli je to schopno se k nám implementovat. Kdyby vás zajímal některý z těch dalších modulů, o kterých jsem mluvila, tak zase opět to samé, neváhejte se na nás obrátit. Rádi vám ten čas budeme věnovat, aby jsme vám vysvětlili, jak to funguje. Já ještě vás poprosím, já vám asi do mailíčku pošlu link, jestli byste mi potom vyplnili nějaký hodnotící dotazníček k tomuto webináři. Budu moc ráda, pokud se s vámi ještě já nebo moje kolegyně Janička Kofroňová v následujících dnech třeba spojí a případně, kdybyste cokoliv potřebovali, tak jsme tady k dispozici a budeme velmi rádi, když se stanete do budoucna třeba našimi klienty nebo o nás třeba i někomu řeknete. Děkuju moc. Děkuju moc teda za dnešní setkání a mějte se krásně, mějte krásný zbytek léta. A pokud vás bude zajímat, tak vás rádi pozveme třeba na seminář ještě nebo webinář o personální agendě, kterou chystáme na konec srpna. A myslím, že v září budeme blíž probíhat třeba správu úkolů. Tak jo, takže mějte se hezky, nashledanou.